Ahoj, já vás opět zdravím z našeho libereckého placu, kde parkujeme kamiony. Reaguju na jednu z vašich otázek, čímže to vlastně jezdím, jestli je to premium nebo magnum, není to ani jedno. Hned těm, který to zajímá, to objasním, ale pro začátek bych chtěla říct, že tohle video je věnovaný desetiletému Dominikovi z Kladna, který 30.10. oslaví svý 10. narozeniny, první kulatiny, takže tímhletím ti přeju všechno nejlepší, hodně štěstí, zdraví, buď šťastný. Ukážu ti, co mám za auto a ještě nějaký bonus potom k tomu, takže jdem na to. Marvin Devine, Jordan. Given what they want. I want it all before I'm gone. Renault T, 520 komfort, je to řadový šestiválec o objemu 13 litrů. Je to Euro 6 a má 520 koní. Tohle je ta nejvyšší vyráběná kabina z téhleté edice a máme ji tady úplně všichni. Ten komfort znamená celkově komfort pro dálkový řidiče. Spadá do toho ta rovná podlaha, ten interiér, to pohodlí. Je to hodně pohodlný auto, mluvím sama za sebe. Je vybavený mnichama na přední i na zadní nápravě. Ty novější verze už mají horní postel udělanou tak, že ji můžu tohleto, tady tu část, můžu sklopit a můžu si z toho udělat jakoby šuplík, nebo ne šuplík, ale jakoby takový horní úložiště věcí. Tady ve spod to má takovej tahový čudlík společně se žebříkem pro horní postel, pro toho, kdo tady spí, když se jezdí ve dvou. A zatáhnu, vyklopím. Mám rázem úložiště. Má to tady síťku pro spícího. To se zatáhne, zahákne se to sem tady za to. Dál. Ovládání, dá se říct, všeho je i tady od postele. Je tady ovládání topení, bufíku, jo, takže v noci, když se probudím zimou vedrem, tak nemusím nějak složitě vstávat a tady na palubovce to všechno štelovat, můžu to udělat rovnou tady z postele. Hodiny, ovládání topení, ovládání rádia, ovládání světla. Ráno, když vstanu, tak zmáčknu jenom tady to tlačítko a rozsvítí se mi jenom tady ty vrchní, takže člověk hned nedostane palbu ostrých světel po ránu do očí, jo. Hele, já to zmáčknu. Jo, a zase tlačítkem dolů a nahoru to můžu měnit intenzitu osvětlení, takže mačkám to dolů, klesá to, jo, zase to zmáčknu nahoru, jede to nahoru. Co tady máme dál? Zámek, dveří, okna, předvedu, mačkám. Postel. Pod postelí je jeden velký kaslík tady. Příbory, nádobí. A tady mám věci, co se týká auta, ostřikovače, nějaký nářadí, kanistry a podobně. Palubovka vypadá nějak takhle. No a tak já si myslím, že není důležitý tě nudit dál, takže to je tak ve zkratce všechno. To bylo moje auto. No a v rámci toho, aby to nebylo tak nudné, tak se mnou ještě pojedeš do železáren tady v Itálii.
Nevím, co mě čeká, měla bych to stihnout ještě dneska, mám to tam 400 km a je 11 hodin a 14 minut. Nakládat střechou, takže si jdu rozdělat. Tady budu nakládat první várku něčeho a ale už pro mě jde řád. Magnety. Takže jsem mohla něco natočit, což je super, takže mám nějaký matrač. A teď jdu k nakládce a pak to zapnu zase až na parkovišti. Tak, je to hotový. Tady těch akcí udělalo dohromady 6, jo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, bum bum, je to naložený. A já odsaď musím najít cestu ven, protože... je to tady dost velký. Mnou se tlačí nějaký netrpělivý. A jo, to bude asi dobrý. Je vidět ve zpětném zrcátku. Tak. Vrátnice. A přede mnou je nějaký Čech. A tady by měla být váha. Jo. Vyjíždíme na váhu. Omlouvám se za tu cedulku v tom okně. A tady mám čidlo, který mi má otevřít tady ty závory, jo. Schválně. Dobrý, je to dobrý. A zase, až budu zvážená, tak mi to čidlo, který mám přiložený u okna na polubovce, tak mi tu závoru má zvednout samo, jo. Schválně, hele. Jo, ještě mám popoje dopředu, ještě. A, dobrý, super, jsme volný. Ty vole, pěkně prší. Sakra. Tady někde musím píchnout, zaparkovat a zadělat to. Tak
jsem na parkovišti zaparkovaná. 3, 2, 1, teď. Ježiši. Ah, sakra, strašně prší. Do prči. Musela jsem to nechat na ráno. Protože včera nejenom, že jsem zmukla, ježiš, já vypadám. Ale ve chvíli, kdy jsem mluvila a říkala ti, že mi jízda zavřela omylem střechu, tak mi do toho zavolal kamarád, takže mi přerušil natáčení a já jsem si zapomněla přepnout telefon do režimu letadlo, takže se to přerušilo tím hovorem a hned, jak jsem začala mluvit na kamaráda, tak se mi spoza vrat objevil kolega z jiné firmy. A bylo to takový příjemný shledání, protože mi řekl, že je to můj odběratel na YouTube, Pavel, tady tím tě zdravím, Pavle. Bylo to fajn, já ti děkuju, ráda jsem tě poznala a tím pádem teda pokračuju teď, druhý den, je středa ráno. Včera už stejně byla tma, takže bys si nic neviděl. Já ti teda ukážu, co jsem naložila. Kouká nějaký slovinec. No a je to.